Mirelko, zvedi toho koníčka ze země. Ať přes něj nemusíš chodit. Ne, tady toho koníčka. A teďka se na něj vysadí. Já se na něj vysadí. Tak, pojď. Hej, rup. Uf. Hej, rup. Ano. Jsi tak šikovná, viď? Tak pojď vyle sama, na koníka. Pojď sama vylez. No šup. Ty ne, koníku. Vylez na koníčka. Pojď, ať ho dám sem. Vylez na koníka, milinko. No šup. No honem, vylez na koníka. No honem. Honem, vylez na koníka. No. No hačí. No honem. No honem, milý. Mirilinko, honem vylez. Tak já ti můžu. Nožičku nahoru. No. Ači, ty jsi včera jezdila na koníkovi, věděl? Že jo? Mačkej, miláčku. Tak. Jsi tak šikovná, Mirilinko. No ty jsi tak strašně šikovná, vy. No jo. No ty. Ty jsi šikovná, vy. Kočičky? Ty jsi chceš jít kočičky? Tak počkej. Ahoj, kočurku. Nazdar, mrave. Pes i kocour. A druhej. No, kapřine se i druhýho. Víš? Pes přivázaný. Myšelka se probouzí. Kočičku máš, ano. Krás. No, šikovna. Počkej, už běžím, jo? Já to teď do kameru a běžím za tebou. Koky, kočurky. Oh.